myslete na to, že porota se potom odebere na prezenci, je tam připravená pro trenéry, pro choreografy, klidně se tam zajděte zeptat, proč hodnotili, po případě se poradit našem, zapracovat a nečekejte na vyhlašování, když tak rovnou tam zaběhněte, porota tam bude ještě určitě hodinku, jak bude potřeba, ale abyste tam nedorazili někdy pozdě. Tak, nechte si to ujít, je to skvělá možnost mít zpětnou vazbu jinou než jenom se známkami, no a užít si to. Krásné poslední vystoupení, které jsme viděli. Jak jste si to užili, děcka, pěkný to bylo. Hezky jste si zatančili, krásný. Máme fantastický publikum, který doufám si to taky užil. Jak jste si to užili dneska, tancování? Všichni makali, spousty choreografií. No a jsme zvědaví, jak to dneska ocení porota. No a pokud jsme připraveni, poprosím, první známky budou pro Atlas Přerov, který začínali In Our Hearts, známkujeme teď. 2-5, 5-5, tleskáme každému lidská známky. Williams Dance Academy Brno, Planet Earth, známkujeme teď. 1-2, 2-4-4. Rytmus Olomouc in the Voices, známkujeme teď. 5-3, 3-1-3. The Company on Processes, známkujeme teď. 3-1, 3-1-1. A Williams Dance Academy Brno, Ain't Nothing Wrong With That, známkujeme teď. 4-4, 2-2-4. To jsou známky v Běcáku, gratulujeme, přidáme k tomu videa už za malou chvíli, těšíme se na to finální hodnocení, které si ještě jednou